No ale tak vy jste taková postava v tomhletom ohledu jaksi nekompatibilní pro ten prostor, právě pro ty své zkušenosti asi z komunismu, pro vaší obecně minulost, jak si bych řekl, profesně vzdělanostní? Možná, že to tak někdo vnímá, někdo zase jinak. Každopádně je to zajímavá zkušenost a tříbí se charaktery. To je pro mě velice zajímavé. Já vím, ale musím vám říct upřímně, pane Hermane, s tou zajímavou zkušeností, já jsem na to opatrný, protože vždycky říkám, porazilo mě auto, zajímavá zkušenost. Že člověk jaksi má určitý čas na sbírání zkušeností a pak už jich není tolik třeba. To je pravda, ale pořád ještě jsou věci, které mě dokážou překvapit, i když už jsem si myslel, že nejsou, a oni jsou. Oni jsou. Hmm. No a myslíte si, že to bude mít ještě nějaký dopad ve vaší práci, nebo to se nedá odhadnout? Tak nějaký dopad to mít určitě bude, jo. Jaký to já nevím. Celkem ani se nějak potom nepídím, uvidíme. Ale všiml jsem si, že s váma jsou problémy už delší dobu, protože vy jste chtěl nahrát, když tam byla ta čínská delegace jako na schvál. To jsem nesměl. A to jste nesměl. To jsem měl za racha. No a mě napadlo, proč jste tam šel zrovna v ten den, no, když tam byla... Tak se to provalilo, no. Už tehdy jsem provokoval. No ale proč jste tam šel zrovna, když hrad byl uzavřený pro Číňany? Já jsem tam šel, protože jsme měli s mým bavorským rezortním kolegou, ministrem kultury Špenlem, v katedrále svatého Víta nějakou kulturní akci a zrovna to bylo prostě v době, my jsme to samozřejmě velice těžce plánovali, aby jsme se skutečně trefili do toho data, kdy hrad bude zavřený pro čínskou delegaci. No tak se to povedlo. Povedlo, no. Vyšlo to. Pane Brady, vy jste pomáhal po revoluci, když tady o tom mluvil Daniel, nějakou sbírku jste organizoval pro Lidové noviny, ano, že jo, ano. A tak dále. A do toho celý život se vlastně věnujete tomu, že tu svoji zkušenost z koncentráku a z holokaustu a podobně šíříte jaksi mezi studenty a tak dále. Ale vy sám říkáte, že nejde jenom o ten holokaust, ale že jde o snášenlivost jako takovou. Přesně tak, ano. A co vy byste tak řekl, teda k 28. říjnu tady naší zatím demokratické republiky? Že mají štěstí, co mají a že si to mají chránit a nemí připustit, aby jim to někdo sebral. Když se díváte na ostatní země, tak vidíte, že tady ty možnosti jsou ty nejlepší. Jenom je potřeba, aby lidé, jak jsem dnes teď před chvíli říkal na Strostmajerově náměstí, že musíte chodit volit, protože nemůžete čekat, aby vám to někdo jiný rozhodl a rozhodujou to potom nezrovna, co byste chtěli. A vy sledujete naší politiku takhle v Kanadě, když jste... Trochu ano, je to trochu. Přece jenom přes oceán, ale přesto nás to zajímá a... Nemůžu říct, že víme, co se děje, protože v tom člověk musí žít, aby věděl, ale přesto víme dost, co se děje. Nebo máte takovej hrubý přehled? Ano. No tak jak se vám to líbí? No líbilo by se nám to víc, kdyby to bylo trošku demokratičtější. Jo? No ale třeba já si myslím, že i na tom neudělení, ano. Promiňte mi to, je svým způsobem jedna hrozná věc, ostuda, za kterou se stydím, že to vypadá, že budete vyznamenán a pak nejste. Je to na druhou stranu jako z takových českých komedií s Vlastou Buriánem. Ale na druhou stranu to ukazuje na cosi vadného v tom systému. Ano, no právě proto říkám, že každého povinnost se to snažit chránit, tu demokracii a nepřipustit, aby vám to někdo sebral. A já jsem koukal, že se vám chystají dát vyznamenání univerzity a tak dále. Ano. To se mně taky líbí, nejen kvůli tomu, že vám dají vyznamenání, ale že je vidět, že v té zemi... To není jenom mě, to já myslím je pro celou republiku vlastně, no. Že uznání nebo... A já vám taky chci dát ještě jednu tu loutku, už jsem vám jednu dal v tom 2008, takže to vám dám já. Takže... Z toho mám moc dobrý pocit, že přece jenom se ukázalo dost lidí, kteří vám to chtějí dát najevo, protože si myslím, že to je důležitý. Jako minister kultury, co si o tom myslíte? Je to důležitý? Vy jste vymyslel ten řád rytíř kultury? Jednoznačně je to velmi důležitý, protože ta společenská kultura, to, jak se k sobě chováme, je součástí všeobecné kultury. Je to velmi důležité, jak kulturně žijeme, jak se chováme, nechováme. Protože každý vlastně tím, co dělá, nedělá, říká, neříká, vydává svědectví především sám o sobě. Takže buď jsme kulturní, nebo nejsme. Je to součást kultury, určitě. To ne, tam je třeba být jako trošku... Co jako?
No tak. Takový gepardí něčím. No to bych právě chtěl zkusit. No, no a vy působíte tak jako klidně, tak flegmaticky. Jste flegmatik? No... Doma třeba? Doma jo, jo. Doma jo. Ona tady moje paní, tak... Jo, tak to říkejte, no. No a doma jste jako klidnej? Jo, to jsem, to se rozčílim málo kdy. Jo, no tak to, to nemůžete hrát grázli. Proč ne? To musíte i na ohni, jako... A vy doma máte takhle Itálii, jo? Jak Itálii? No jakože ten na ohni pořád. No. Jo. Tak na, na Itálii žijeme na grilu, jakoby. Naplno. Tak já se přijdu ahoj, podívat. Co děláš? Ne? No takhle ne. To u nás taky není jako uleklej chryb, jako že bychom si neměli co říct. Kolem na vás působila jako uleklá ryba? Jakože ahoj a to. No, to no ahoj, já říkám, když jdu domů. A to já taky. Jo. Jako občas nějaká přestřelka, ale nic jako... Nic, to. No u vás, a vy máte tyhle ty roupy, to já tady vždycky s určitou těžkostí v srdci snáším, že jako herec ještě se věnujete jiným oborům. Ano, a proč s těžkostí? No, protože vždycky žárlím na ty lidi, že to umějí víc. Jako. Tak dobře, takhle můžete pokračovat. No a... Ok, jako nafoukanej koukám, no a... Je pravda, že lidi hodně rychle zapomínají, no, když se něco prozradí. No a já půjdu první, řekne, jak on to říkal, že to nároj... Ne, ale tohleto kouzelnické chránění, tak já chápu, když si to vymyslíte. Ale tak jak byste se dozvěděl kouzla? No musel mě někdo prozradit, no, no to máte pravdu. No a když se já vás zeptám slušně... A chtěl tady... byste být kouzelník? Já? No. Tak... Ale já bych jako chtěl efektní kouzla. No tak samozřejmě, ta kouzla ne, jsou... nějaký co? Právě tyhle šátky a míčky jako a trapárny to... a tohle, no to no, ty míčky, to jsem i viděl, jak si to tam cpe někdy. Odkud to tam, odkud si to tam dává? Já vám nebudu říkat. No to má právě... to někde, že jo, tak když tam sát, jako má v ruce, že jo, a dělá, že jo, vytahuje a má ho v ruce. Může mít, ale to záleží na tom, jak to předvedete. No ale většinou ho má v ruce, že jo, když tak... Nemusí. No nemusí, ale takový ten průměrný kouzelník. Dobře, vy byste ho tam měl zatím. Já bych, no, jako v čem? No, jako peněz má. No ne, ale co se platí, za co? No za to kouzlo, že si koupíte tu konkrétní rekvizitu a... Dobře, máte... a když si koupím rekvizitu, tak kouzlo už si udělám zadarmo sám, ne? No ale k tomu potřebujete tu rekvizitu. No dobře, no, tak já řeknu, koupím kouzelnou bednu. Ano, ano a... no a pak záleží, jakou uděláte kolem toho vomáčku. No ale jako já si nekoup... ten nápad si taky můžu koupit? No tak, když si to zvládnete doma vyrobit sám. Ne, ale ten nápad toho kouzla, to se taky prodává? No, to vlastně teď to mě zaskočilo, ani nevím. Já myslím, že se to prodává vždycky jenom jako komplet. Jako ta rekvizita, to znamená ten nápad už i to vyrobený. A to dostanu k té rekvizitě schéma? Návod. Návod. Tam dostanete, jo. Návod, no. To dostanete. No a takže, když si koupím ty míčky, tak tam bude nakreslený... Tam bude návod, jak ho máte mít v ruce, ten míček. Jo, čili... A pak to dostanu sáček s šesti míčkama. Tam ale bude to si napsáno... nemusíte kupovat kouzelnickou rekvizitu, to stačí pingpongové míčky ve sportu, když si koupíte zatím. No ale tam není ten návod. No právě. Já bych jako míčky vyhodil a nechal bych si návod jenom. Jo, takže vy máte jenom tu touhu vědět, jak se to dělá. No, že si koupím kouzlo. No ale to nemůžete být potom kouzelník. A jako jak? A vy jste si to všechno zjistil, kde? No to jo, ale mě zajímalo právě, nebo jsem se snažil to předvést. Nejenom to zjistit, já byl u spousty kouzel vlastně zklamaný, na jakým principu to funguje. Vlastně zklamaný z vlastní blbosti, že mě to nenapadlo, takhle no. No ale jak jste to zjistil? No, že jsem si to přečet v tom návodu. Jako v tom časáku toho magického svazu? Třeba. Tam byste složil nějakou zkoušku, oni by já vás... Já musím dělat mezu... zkoušku? No my jsme tehdy dělali i přísahu, to bylo takový jako ceremoniál. A jakou no. Zkoušku, jestli jsem jako... No tak něco máte za úkol se naučit, ono taky záleží, kdo vás vede, no a pak, když to splníte a chcete dál se věnovat tomu tak a tak dále, zkoušku. Tak uděláte nějakou zkoušku, jste členem Českého magického svazu, musíte platit roční příspěvky. No. To je vlastně vaše velká povinnost. Já se chtěl být kouzelník, platit prachy magickému svazu, hele, já mám takový... No a on vám bude třeba chodit časopis moderní magie. No tak to je pecka. No. A tam se dozvíte třeba nový kouzla. Čili vy jste mě odpověděl, že si budu platit. Musíte se přihlásit. Bude mi chodit časák a ten ať si studuju. A tam budou kouzla pro vaše děti a já budu... No musíte samozřejmě mít větší rozhled a třeba vy určitě nebudete mít problém s internetem, abyste si našel nějaký kouzla na internetu, no to nějaký výrobce, rekvizit a tak dále a tak dále a tak dále. A je to koníček strašně náročný na čas a na peníze, to jsou strašně drahý ty věci. A vy máte nějaký starý ročníky doma nebo co?
ty mám taky. To já jsem no ne, že to nebudu kupovat, jestli to od vás můžu půjčit. Je, a... já teď jsem si vzpomněl, vám něco přinést, zrovna kouzle, já to nechal v šatně. Jo. Jako dárek, no. A tam máte i návod. Opravdu? No. No tak ať to přinesou. Jo, tak já to mám v tašce. Vy to máte v tašce? V tašce, no, tak ať přinesou tašku. Tak... Oni vědí, kde je. Ale je to dobrý kouzlo, jako. To záleží, jak ho předvedete. No ale budu ho mět rychle. No to musíte nastudovat nejdřív, to nejde, jako že si to přečtete a hrc frc a už to bude. Hele, tady je taška. Jo. Já teď doufám, že jsem to nezapomněl doma. Ne, tady, podívejte se, vypadá to jako krabička karet. Karty v tom skutečně teda jsou, ale je v tom i návod na jedno kouzlo, ale to si musíte naučit doma. Já mě karty vůbec nebaví. Tak to se omlouvám, že jsem vás takhle... Jakože, děkuju, no, tam podívejte. Je jedna jenom. Ale ne, je jich tam víc, podívejte. Tam je takhle víc karet a tady máte takhle, to už je moderní dneska, takhle kartičku, kde no. Si naskenujete takhle QR kód, no a na internetu vám rovnou vyběhne návod. To je dobrý, tak příště, když se uvidíme, tak... Prčice. Já nejsem tak jako manuálně šikovnej, ale... tak to je ideální. Já potřebuju kouzla, kde jde o myšlenku hlavně, jako. A co s tímhle jde dělat, jako... To je no úplně... to se právě dozvíte z toho návodu. Ale to je tak slabý už na pohled. To záleží, jak to předvedete. Mohl byste být tak hodné a ukázat mě teda nějakou pecku s těma čtyřma kartičkama? Já to kouzlo netrénoval. Jo, a že se mám podívat na YouTube ještě. No tam je to právě krok tam za krokem. Tam se bude na mě vytahovat nějaký tenhle ten. Ne, ne, ale tak jako se čtyřma kartama, z čehož jsou. Tady to je napsaný, kouzelník chce hrát poker, ale v rukou má hroznou kombinaci. Rozhodne se otočit svou ruku a změnit, to už to je tady. Rozhodne se otočit svou ruku a změnit kombinaci na 4 esa. Jedna pátá karta se odloží a začne se kouzlit. No, podívejte. Tak odložte pátou kartu a začněte. No tak odložím tuhle, mám 4 esa. No. No a je to. Tady píšou pouze 5 karet, žádná manipulace, jednoduché předvedení. No. A další je, lze jich hned opakovat. No. Ne, tak to ne, já myslel nějaký velký... To zkuste doma, pak si v divadle ukážeme, jak jste ne, se to naučili. Ne, ale já myslel nějaký takový ty velkolepý kouzla, tak jako vy taky s tímhle nikam nejezdíte se předvádět. No s tímhle ne, ukážete. To by bylo dost trapný, ale no. Pro začátek... ale pro začátek je to dobrý. Ale já jsem na konci, hele. Já potřebuju kouzlit jako hotovej už, jako, že jich začínal teď kouzlit, to nejde. No a tak co jako iluze, myslíte obor iluzí, takový no, ty bedny. No. No to já taky dělal, to já taky umím. Jo, no. Co třeba? Tak třeba dělali jsme levitaci, nebo mizení, nebo objevování ředitele firmy, to bylo na večírkách třeba soukromých dost, jako... To chtěli asi hlavně zmizení, ne? Zaměstnanci, jo. A uměl byste to s politikama? Ne, blbý, že ten efekt netrvá nikdy moc dlouho, no. Ne, jo, za no, chvíli přijde no, od někud a tak dále. No a co takový ty, jak jsou takový ty kouzla ohně a meče a různý tyhle ty no efekty, já se toho vlastně trošku jako bojím plivat, oheň jsem se naučil, ale viděl jsem na soutěži tehdy, ten kouzelník to teda vyhrál, byť skončil na popáleninách třetího stupně. Si vzal jo, čili o tom neví, že to vyhrál. Vlastně ne, on si vzal tu faguli, že proti ní foukne a měl v puse tu tekutinu, že? A teď na ně přišlo kejchnutí. A on jak kejchnul, tak vyletěly takhle 3 plameny, ale ty mu samozřejmě zpátky zajeli. Ale vyhrál to. Tak, tuhle výhru oželi. No tak já jsem v saku, je mi velký. Tak dobrý. A druhá věc je, počkejte, vy máte asistentku a tak dále, ale jako já se potřebuji dostat k tomu kouzlu. Jo. No a to bych vám musel prozradit, že jo? No jako asistentka. No tak ta ho musí vědět, ta musí být ve správný čas na správném místě, jinak se kouzlo nepovede. No dobře, tak udělejte nějaký kouzlo, já mám udělat asistentku. Jo? No. Můžete si tady vzít ty kartičky.
Já jsem samozřejmě s tím počítal, tak kouzlo jedno jsem přivez, ale nepočítal jsem s tím, že ho budete dělat vy. Já vám budu dělat jenom asistentku. No, ta se nejvíc namaká, to budete koukat. Tak jestli to se můžou přivez? No, bude. No, tak jo. Bude nám potěšení. Tak ať to sem přivezou. Takhle namaká, jako v jakém smyslu? Ve všech směrech, co si dokážete představit. Tam musí být jako, no už to vezou. Co já tam zažil? No já jen tak tak. No, to já viděl. Cože? Aha, jo. No, ještě jsem se rozbil. Hele, a ta asistentka... No. Jsou šťastný, no. Já taky. Vy taky? No. A ta asistentka, když tohle dělá, tak vy na ní máte nějaký parametry, kolik může měřit, vážit a tak? No tak to kouknu a vidím, že jo, to je... No ne, jestli tam už byl někdo tak obrovský jako já někdy. No, to byl chlap a chtěl se do toho narvat Richard Genzer a ten to nedal teda. No ne, ale je to na hranici jako životního nebezpečí tam vevnitř. No, no proto to nedělám, že jo, proto jsem venku. A jak jste přišel na to, že by to bylo dobrý pro mě? No tak chtěl jste být asistentka, tak abyste na začátku okusil, co to obráší. Dobrý, ne? Vrátím se k tomu, ale... No. Pardon. Tady mám ubrousky. Omlouvám se, já jsem po výkonu. Jsem měl vystoupení. Můžeme jezdit spolu takhle? Nebudeme, nebudeme. Jo, takhle, dobře. Od konce června denně neměla jsem volno. V létě jsem jezdila koncerty s kapelou, takže když bylo volno, tak já jsem sedla do auta a jela jsem třeba 1000 kilometrů. To nechci tady omračovat, ale třeba jsem měla 3 koncerty za víkend, taky jsme najeli s kapelou 2000 kilometrů. A pak jsem zase šla na ten sál a ča-ča-ča. Ča-ča. Hele, ty postupuješ zatím, jo? Zatím jsem nevylítla. Já jsem si říkala, že tak druhý kolo dám a vypadnu. A druhý kolo bylo tango. No. A to jsem je nějak omráčila, tu porotu. A slušelo mi to. Já jsem sem chtěla přijít v těch tangových šatech. No, to jsi mohla. Ale pak jsem si říkala, že by to třeba nebylo vzhledem tady jako... K tomu 28. říjnu. Že by to nebylo až tak vhodný. Nevím, nechtěla jsem to nějak zlehčovat, no, tak jsem si vzala křiváka. No, ale... tak, tak tematicky. A na druhou stranu, když ty jsi se dostala do těch zdravotních komplikací, bylo něco, co bylo vyloženě omyl od lidí, který se opakoval častěji? Jako, že to bychom taky měli vědět. Myslíš omyl... Jako to, co lidi dělají nebo projevujou a přitom to není... No omyl, nebo já bych to nazvala možná spíš hloupostí nebo naivitou je, Ježíši, nepůjdu k doktorovi, ještě by mi něco našli. Víš, to je jako chyba. No to je mám chyba, já dost. Která, jako. To mi je jasný. No, no dokud se tě ta věc jako nedotkne, tak ta prevence tady moc nefunguje a člověk, nebo jakákoliv věc, nějaký potíže, prostě k zubaři jdeš, až když tě bolí zub, většinou teda. Já jsem taková byla do té doby. A už dneska vím, že není to úplně ideální stav. Prostě dobře, ty zuby ti třeba nemusí až tak ohrozit život, ale jako prevence, co se tohodle týče, jako u ženských, já pořád mluvím teda o ženách, ale to samozřejmě se týká i chlapů a... No, nechcete takový temný téma, ale je to důležitý. Ale já myslím v tom chování, v tom přístupu k tomu člověku, který dostane takovýhle sdělení, diagnóza. Jo, a teďko, myslím si, že je třeba něco, co lidi často dělají v dobrém úmyslu, ale je to omyl. Jo, tohle si myslel. No. Já myslím, že ty lidi okolo tebe, ty blízký tvoji lidi, jsou možná ještě ve větším pekle a stresu, protože jsou ještě bezmocnější než ty. Mm. Jo, takže musím říct, že určitě ta první zpráva, ta informace pro toho dotyčného, to je prostě propad, to je něco nepopsatelného, ale ten člověk, který je vedle tebe, nebo ty tvoji nejbližší lidi, rodina, tak myslím si, že jsou ve stejném, minimálně ve stejném pekle. Ty jsi pak v nějakém procesu léčebným, ty prostě jedeš jako stroj, pokud se nepodáš, nepropadneš nějakému peklu a sebelítosti a neumíráš, protože když se to takhle hodíš, tak umřeš prostě jednoznačně. Takže ty lidi vedle tebe, ty nevědí vůbec, co mají dělat. No. Tak omily asi dělají, nedá se to nějak, já jsem měla štěstí, já jsem ty lidi vlastně vedle sebe ještě jako povzbuzovala,
Jo? Říkal jsem, to je dobrý, ne, blbě, to bude dobrý. To bude, no tak bude to taky asi individuální, on každý. Je to individuální. Mám jinýho. Kamarádky, který jsem musela vlastně třeba několik hodin denně na nich jako pilně pracovat, abych vyloudila jim jako úsměv na tváři a tak. No. No a tak vlastně to alfa omega toho počínání asi, ne? Ta práce se sebou? Je, no. Já jsem byla totální sebelítostivej hypochondr, bolestínek, jo. No totální. Já jsem se tak překvapila, tak neskutečně překvapila tím, co jsem jako fakt dokázala. Jak ses dokázala vybudit? To je neuvěřitelný. Jsem a tak to na druhou stranu objev nad sebou samotnou. No jo, je to velký. Ale dobrý objev. Velký. A už se zase lituju. Jo. A to znamená, že jsem zdravá. Jo. Jako řípa. No a už zase, bolí kyčel, noha. Prosím tě, ještě mě řekni, co takhle, když seš takovýhle těžký životní situace a teď ty média z toho žijou, že jo? No tak jo, no. Tak já jsem tím, že jsem s tím šla jako ven a mluvila jsem všude možně, ve všech možných médiích, prostě naprosto otevřeně o všem, co jsem za sebou měla, ještě nejenom tu nemoc, ale to, co jí předcházelo, tak samozřejmě to byla pro ně potrava a různě to převraceli, brali si. Myslela jsem si, že to nebude tak velký, že když se vyfotím s holou hlavou a udělala jsem i takový spot, kdy jsem měla obličej poměrně nateklej od kortikoidu. Já jsem chtěla, aby ta kampaň byla mrazivá, protože myslím si, že ten strach nebo obava tě jako zvedne ze židle, něco s tebou udělá. Když to bude jako hezký, budu mít nějaký růžový tričíčko, budu říkat, jděte se vyšetřit ty prsíčka, tak... Ale jako když... Tohle vypadalo roztomilé, ale jako má jinou úplně diagnózu, no. Chtěla jsem říct, asi by si na prevenci nešel. Možná jo, ne, ale ne. Na jiný oddělení. No. Ne, tančí. Čili, a on tě teda vede a učí. Já myslím, že tohle tam má vliv na ty ženy, že ten chlap je tam vede často takhle a oni pak jsou z toho takovýhle jiskrný. Rozdováděný. No, je to dobrý. Máš jeho fotku v peněžence? Ne, ještě ne, já nemám peněženku. Ne. Ale hned si se reza. A budete pak asi vystupovat ještě, jak to tak bývá, ty dvojice tak trošku vystupují po to. Myslíš, že před svým koncertem, že bych dala čaču? No nebo někam. ne před svým koncertem, ale někde. Při nějakých akcích. To si nějak neumím představit zatím, ale doufám, že ještě chvilku budeme vystupovat tam, kde vystupujeme a že tam zatím to vypadá, že nám to docela jde a chtěla bych si ještě zatančit sambu nebo salsu. Víš, co to je? Vím všecko, no. To vypadám okay. Tak blbě, že nevím, co ne, je jako... Ne, to já se nevím, jenom jestli víš, jak to, ten tanec jako vypadá. No salsa v tom, jsem od dětství v salse. To není salsa omáčka na ty chipsy. To je tanec. Já jsem o omáčce nemluvil. Tak ten bych chtěla, ten ty máme až v posledních kolech, tak to doufám, že se...